Hezký den všem. Možná mě znáte z některého z divadelních představení Jihočeského divadla nebo odjinud, případně jste mě zahlédli na televizní obrazovce. Možná dokonce, že jste mými fanoušky. Ale určitě jste mě ještě nikdy neviděli v hudebním klipu. To se dá teď napravit. Můžete mě vidět v novém videoklipu Unblinded českobudějovické kapely Frozen Poppyhead. Píseň je věnována těm, kteří bohužel tento klip nikdy neuvidí. Neuvidí svět, do kterého byli vrženi, protože k ním osud byl skoupější než k jiným a nedal jim zrak. K tomu bych chtěl říct, neberme své smysly jako samozřejmost. Je to dar. Dar tak vzácný, že se nedá nikde pořídit. A uvědomme si, že i takovou maličkostí, jako je bezmyšlenkovité přemístění předmětu z jednoho místa na druhé, můžeme nevidomým znesnadnit jejich každodenní oťukávání života. A stejně tak může být pro nás maličkostí, když jim pomůžeme přejít silnici. Ale než je v dobrém úmyslu uchopíme za paži, nezapomeňme se jich zeptat. Jinak bychom je mohli polékat. Děkuji vám za váš čas. Váš Jiří Untermiller.